jasný, Koba, vole, to je druhý Fefe, vole. To je čistě jenom Fefeho věc. Jo, určitě, celou dobu si lítal, vole. Dvakrát, jo, víš, jak to říkal Sládek, potrefená husa se vždycky ozve, vole. Tak pojďte, ne? Jo, jdeme dál. Tak vždycky. Já to postavím. Tam bude. Víc bodu, no. No, o co živím, odkaď přijdou ty buzny, vole. Už tam jsou, vole, tady. No, jasně, no. Píny, vole. U nás, vole. Už jsou tady, bacha, jo, vidím. Já měl jít z druhé strany a ne takhle. To zabíraj. Chci zvedat, jo, nezvedejte mě. Já jdu zpátky tady do zádu. Jo, jsou zádech, aha. Tady máte, vole.